Vy jste se setkala s příběhem krále Šumavy ještě před natáčením, znala jste ho? Ne, já jsem ten příběh nepoznala, až keď mě oslovili na tuto spolupráci. A co vás vlastně přimělo k tomu na ní kývnout? Bylo to ta postava té agentky, anebo třeba spolupráce s režisérem Davidem Ondříčkem? No, veľa vecí. Aj vôbec ten príbeh ma veľmi zaujal. Ja milujem takéto historické príbehy a myslím, že tento príbeh stojí za to vidieť a pracovať na tom. Aj samozrejme aj spolupráca so všetkými tvorcami, ale hlavne s Davidom. Vy jste si zahrála agentku, takže vlastně takovou protiroli, vy jste většinou za křehkou ženu a tady jste byla vlastně za takovou ženu vám. Jak se vám to hrálo? Bylo to těžké pro mě, ano, přesně proto, jako hovoríte, že mala jsem hrať takovou trošku tvrdší ženu, takže bylo to pro mě náročné, ale já jsem si to velmi užívala a byl to krásná atmosféra panovala na celém natáčení. Jaký je David Ondříček režisér? Pomáhá hercům nebo jde naopak proti? Pomáhá, velmi veľa pomáhá. Dokonce nám dovoluje zasahovat trošku do toho textu, jsme to tak spolu vymýšleli, takže to bylo velmi fajn a cítila jsem se velmi slobodná. Když jste měla na place vlastně Josefa Vávru, skutečného syna, pana Hasila, je to nějaký závazek pro herce, že tu roli musí splnit mnohem líp, než když je to fiktivní postava? Já jsem se s ním nestretla na placi, já jsem se s ním stretla na tej prvej tlačovej konferenci, ale pro mě to neznamenal žádný závazek, protože já nehrám postavu Josefa Hasila, takže vlastně ta moja postava je někým inšpirovaná, ale ona je fiktivná, takže já jsem takýto velký závazek nemala. No a na co byste pozvala diváky? Co pro vás je král Šumavy, fantom temného kraje? Určitě pozývám divákov na skvělý dobrodružný příběh, plný zvratů.